Dobrze, zapis 3, 2, 1, 5. Okay, move.
Jen za 3, 2, 1, teď. To dáš? 20 sekúnd. Poď, Miško, vysoko vyťahne aj k hodňu. OK, jdem za 3, 2, 1, teď. Pojď na to, Miško, pojď zábek, pojď! Udrž, udrž! To je ono! Pekná, pekně! Super! Thank you.
Pot. Pot, Miško, pot. Beneš! Thank you.